chtěl jsem říct ahoj, Petr Mára, nový video, kecám. Líbí se mi, jak dělá videa von, ale proto to nedělám, takže vás zdravím já po delší době. A dneska je kolikátýho? Dneska je 14.12. a mně něco přišlo z Litvy, co jsem si neobjednal, takže nevím, jestli vám to vůbec ukážu, nevím ani, co v tom bude. Jestli to je nějaká novinka, jestli to je nějaký dárek pro mě, vůbec nevím. Takže jdem to rozbalit. Sám jsem překvapený. A kdo mě bude srát, tak uvidíte. Já si srandu. Teď to musím dát opatrně, aby jsem se tohle nezničil. Jediná věc, co nesnáším na společnosti UPS, nebo UPS, nebo UPC, nebo se to správně čte, tak škoda, to jsem čekal, že bude něco lepšího, ale ne, jsem rád, že mi tohleto poslali, samozřejmě zase poděkování, jestli to posílí každým hrdinům, to vůbec jenom si mám vydat, to tak akorát někoho možná naštvu. Je to, já už vím, co to teďko je. Je to bomboniera, skvělá. Čekal jsem, že mi pošlou teda tu battle, něco takovou, tu, co mají teď tu akci na ten deepest toutou. No, ok, kluci, děkuju. Teďko, ty jo, moc ne. Nechci schovávat takový to očekávání z toho, co mi přišlo. Na balíku bylo, že to má kilo. Přitom kolik to má? Má to 300 gramů. Jestli mi něco z UPS něčeho ne, ještě. Ale ukážu vám, když se stanete v uvozovkách Deeper hre Hero. Nevím, jestli to pustili teda všem, jenom, nebo jenom nám, co jsme v nějakém tom Deeper pro týmu, tohle to nevím. To by mohl jít někdo. Jestli tady někdo je takový, kdo to má jako já podobně. Ale hele, já vám ukážu, jak je to hezký. Když to rozbalím, kde to je zabalený, jak... Jak to dělají třeba, já teď jsem začal hodně sledovat i jiný kanály než rybářský. Třeba to White Ryby, nebo toho kluka, co dělá unboxingy na nějaký ty gadgety nebo něco z Číny. A tak by on tam udělal takový to, jak to takhle přesune, ne? Počkej, takhle se ještě pořežu. Takhle to sem vám přijede, ne? Ta bomboniera. Takže, hele, bomba bomboniera určitě to bude. Sundáme z toho ten obal, jestli bude. Já vám ukážu, jaký bombony mi poslali. To nechci poničit. Ježišmute. Takže takovou krásnou krabičku to má. Tady, kdybych chtěl někdo složení, tak máte složení, co tam všechno v tom je, ty si to stopněte, kolik je tam bonbonů, kolik to má kalorií. Já přesně potřebuji, protože jsem hrozně moc zhubnul. A teď jak to odevřu, počkej. Takhle. Já to nechci úplně poničit, jo. Kdybych to ještě někomu věnoval, ale... Dívej, jak se to otvírá. Chápete, že já nevím, a to už asi. Takhle, jo, takhle. Ty z jaký strany to je, jo. Jo, pozor, tak to není bomboniera. Jo, tak taky jsem čekal, že tam bude třeba na tom Deeper. Vím, že loni přišla bomboniera. Ale teď přišel takovýhle čokoládový dort, jo, nebo ne dort, to jsem debil. Takováhle čokoládová čokoláda. Voříšková, protože vidím, že tam jsou voříšky. No a... Jo, ta se bude hodit. Já si myslím, že tam je ty... Je to například to složení, jo, to je tady. Nějaká společnost Ruta, jestli to jsou Fini, Švédi, je to takový švinc. Finsko-švédský název, ale čokoláda su miglais ir višnomis.
Ta bude výborná, hele. No. A kvůli tomu já jsem zapínal stream, jo. Dobrý. A je zase co, hele. 5 minut mluvím o čokoládě, kdo to umí, tohle to ne. Takže se mějte a třeba udělám ještě letos nějaký video odvody, když se dostanu. Času mám málo. Musím obět hodně zákazníků teď před Vánocema. Takže já to jdu dát zpátky do krabice. Půjdu. Takhle to zavřeme, takhle to zavřeme. Zabalíme. Patří takhle asi. Tak. Vydržel jsem to nesežrat. Sním to, až vypnu kameru. Hele, mějte se hezky, užijte se svátky. Určitě se dívejte na Carvera Dressovo stream, který bude někdy teď před Vánocem, přesný datum nevím. Bude tam mít asi nějaký zajímavý hosty. Mně ne, protože na pozvánce jsem na žádný zatím nebyl, ale třeba to je překvapení i pro mě. Každopádně, čago. Musím do kamery koukat asi. Čau. Nazdár. Nazdárek. Zdravím vás. Ještě jednou. Dneska jste viděli unboxing od této firmy, co mi je poslala. A já jdu za prvý zkontrolovat karaván a za druhý jdu vyzkoušet vokouny. Ať máte představu, je minus 6 sníh. Všichni dávají kapra na sněhu a bažant na sněhu a já nevím, co všechno se dělá na sněhu. Tak já dneska zkusit sandáta na sněhu, nebo vokouna na sněhu. Moc tomu nevěřím, ale hele, jak říká Slávik, jak tam je ten Slávik z toho X-faktoru, nebo co to je za pořád. Neskusíš, nezjistíš, takže já jdu dneska zkusit, zjistit, doufám, že i chytit. A když ne, tak doufám, že jste se zasmáli aspoň u mýho unboxingu, ale čokoládový čokolády. A třeba se ještě přihlásím, když něco chytnu. Když se ne, když nic nechytnu, tak se třeba nepřihlásím, ale zase jsem si sebou i kameru na čelo, takže bych sem chtěl tam možná dát pár hodů a to je všechno zatím. Tak čus a držte se. Tak, vás tady vítám. Nevím, jak mě uvidíte, tak mě neuvidíte, to je logický, ale tady uvidíte prut. Uvidíte možná náhozy. Já ani nevím, jestli se mi to nebude motat, zadrhávat, protože jak jsem už avizoval, je nějakých minus 6 stupňů. Na Vodlický přehradě teďkon vidíte, co padá za Hegeš, zase bílej, je úplně z ní vyřízený z toho, že by bylo zase po tomhle tom ledu, nebo po tom sněhu. No a já to vidím tak možná na 10, na 20 náhozů, protože už teď mi mrznou prsty. Zítra jdu k doktorovi, ke kterému jsem měl být 7., ale z určitých důvodů, tady se nedá ani chodit, tak tady kloužu. Jsem to musel přeložit na 15., takže zítra mě čeká vyšetření karpálů. Hele, to jsou krutý podmínky tohleto, ty do toho by psa nevyhnali a blázen lednický, vole, jde zkoušet ryby, které tady nejsou, ne? A ještě s prstama. Ale navíjak, jak mi tady cvaká, tyhle. A ještě s prstama, zmrzlejma. Doufám, že to neutrhnu při náhozu, protože se bojím, že ta šňůra, co tam mám, musí logicky mrznout okamžitě. No chytit vokouna nějakýho 30-40 byl by to perfektní, nebo candáta. Rybičky 100% musí být schovaný, takže ty ryby, jestli nějaký ještě věřej, že by mohli být u břehu, tak snad nějaký dravec ještě občas sem tam přijede. Budu zkoušet jenom woblera, nic víc, protože na přendání nástrahy bych asi umrznul.
Myslím si, že doba lovu je teď úplně optimální, jo. Stmívá se, trošku se sešeřuje, zima, ale co víc by si ty okouni měli přát, jo. Ještě by tady nějaký aspoň zalovil. Ježiš, jestli tohle to neodmarodím, tak už nic. Ale tady se i po tom břehu tak špatně chodí. Jak to tady klouže, to je tak na to, aby jsem si tady ještě naflákal. Chtěl bych jít sem co nejblíž těm garážím, ale... Ten vítr tady je nepříjemný. Ucítím, jak mám zmrzlou tu šňůru. Možná to vidíte, hele, tu vohnu a... Že to zkusím tady na té špičce. Tady můžete vidět, jak se málem spadnul do vody, ne? My smrkáme se na hokejistů. Tyhle, teď on tady, hele. Já mám sice boty dobrý, ale když je pod tím led, tak můžete mít, co chcete, hele, za boty. Ale už mi to mrzne, ta šňůra. Chvilku je. No, to úplně cítím, jak to... přimrzá. Pojď, aspoň jedna ryba. Zasloužil bych si to. Já už se bojím i šlehnout do dálky, protože bych to... Oni nelítá, ta šňůra, tě. A teď mi ještě někdo bude volat, tě. Počítej, že teď komu budu vyndat telefon. Možná guma by nebyla špatná, on tam oblel, protože asi nebude do takový hloubky tenhle ten. Jenomže to jsem si měl převázat, než jsem šel chytat. Hele, jak už normálně mi zamrzá, vy to nevidíte, jo, ale normálně cítím, jak mi jde hůř a hůř naviják. To je taková zima, že už ani rukavice nesajou. Já vám něco poslechnout, jo? Hele, ačkej, až to nahodím. Tyve, to je kosa. Hele, poslouchejte. Jak mi divně vrčí naviják, ne? Jak už je zmrzlý Ivon. To ještě jsem sjel dolů sem z kopce a pod tím takový trošičku ledový plotny nebyly. Takže to ještě bude komedie, až odsaď pojedu pryč. Když si na to vzpomenu, tak vám dám ještě video z autokamery. Ale já na to zapomenu samozřejmě. Tyhle, to je zima. To je zima. Teď je ta písnička od té... Jak se jmenuje? Zagorka, ne? Zima, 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 všude je veliká. Já nemůžu zpívat, přespívám moc dobře, aby mi to YouTube nestopnul, ty vole.
Oni by potom chtěli dovolit autorský práva, takže já nemůžu ani zpívat, abych vám to odzpíval celý. Jenomže tyhle, aby na mě osa podala stížnost, tak to fakt riskovat nebudu. Ale stejně ta přehrada v tom sněhu, to je nádherná. Jak to vidíte, nevím, jestli líp takhle nebo takhle, ale je to prostě kouzelný tady. Mít tady bivák nebo nějakou loď, kde si můžeš zatopit, tak by se mi tady líbilo. Nikde ani noha, nikde ani ruka. Jak to bylo v nějakém tom filmu, ne? Nikde ani živáčka, nikde ani mrtváčka. Ty ve 10 nahozů jsem možná dal. Doufám, že trpíte se mnou aspoň, vole, v teple, na gauči, u kafe, u groku, u rumu, u všeho, ty vole, a... Já tady v mínuse dvě dělám nevím co, ty vole, blázna, vole, blázna, jedinej, vole, člověk, který jako na rybách, vole, v mínuse dvě, vole. Moje idiot. Já si myslím, že tu nejlepší dobu na vokouny před tím týdnem a půl jsem já propás. Protože jsem nechodil. Když si na to vzpomenu, jo? A bude se mi chtít, tak vám sem teď střihnu video, jak berou vokouni na chleba, to jste neviděli. Takže se teď pokochejte, mají takový tečky na ocasech vzadu, tyhle to jsou, to je speciální rasa, kterou vysadili na vorlík. A ty berou i na chleba, no. Ještě, vole, ty bych chytil normálně do ruky. Tak, doufám, že se vám vokouně líbily. A jsme zase zpátky. V minus 7. A bez vokounů, vole. A chleba jsem si nezhrá, pitomec, vole. Oni když berou na chleba, tak jsem si měl zjít aspoň chleba, ale ten naviják už nejde vůbec skoro. Ten už je zamrzlej. Jo, huby, to není zamrzlej naviják, aha. Ale ať vidíte, že nekecám, ne, hele. Ale co mi tady, vole, to mi chroupe tady na špice, vole, já co to furt chroupe. A já mám úplně od ledu očka, no tak to na to prdím, vole, to. To když přestanu točit, no tak se... Jo, tohle není jako kaprařina, vole, v teplém bivaku schovanej. Tohle to je jiná řehole, to by vám mohli vyprávět kluci, co chytají na přívláč. V jakýmkoliv počasí, ale tohle to je vážně extrém jako. V minus 7 jsem ještě snad nikdy u vody nebyl.
dost na to pomáhá ta věc, že vlastně, když se vám tohleto dělá, tak strčíte špičku do vody a ono vlastně tím, že ta voda furt je ještě v plusu, tak to aspoň rozmrzne, jo, ale potom to rychleji zamrzá i ta špička a už jsem viděl kluka, který takhle namáčel prut do vody, vlastně měl to celý omrzlý a při záběru to zlomil, protože neměl takovou tu pružnost, jakou měl mít. Nebo jestli to měl naprasklý, to nevím, ale dávali jsme tomu příčinu. Jedna z příčin mohla být i ta, že ten prut byl prostě, jak ho furt namáčel tu špičku takhle do vody, tak ten prut byl tak vymrzlej, že možná při tom záběru nepružil a prask. Ani nevím, jak mu tehdy dopadla reklamace. No. Hele, tady není ani šupina, ty vole. Taky vám tak mrznou prsty teďko, ty ve mně šíleně. A ne, kecám, v tuhle dobu, co na to koukám, tak mám buď teplej punč, grok, nebo nějaký svařák. A sedím u počítače a koukám s váma, jak nechytím zase ani rybu. No. Já si myslím, že já nechci říct to slovo, jo, protože nejsem youtuber. Já jsem jediný člověk, který takhle ukazuje videa z ryb, a netahá ryby, jo? Protože většina lidí jenom ukazuje, jak chytají ryby. Málo kdo vám ukáže, kolik hodů musíte naházet, abyste něco vůbec chytili. A nebo to prostě neumím a chodím na místa, kde ty ryby nejsou. No. I to je varianta. Jinak ještě vám povím jednu takovou novinku, kterou jsem zajistil. Je to pro vás překvapení až na IBCC 2023. Tak jsem si včera psal s teď už vlastně holkama, teď už nepíšu, protože už tam ten hlavní manažer, který jsem já měl přidělený, tak ten už tam nepracuje. A přidělili mi nějaký dvě holčiny. Takže jsem si s holkama psal, vlastně dneska jsem jim děkoval za tu čokoládu, co mi poslali, ale včera jsem si s nima psal ohledně balatonu a podpory pro naše diváky, pro mě a pro Kasovo. A když to dobře dopadne, tak pro 7 z vás, nebo já nevím, kolik ten balaton bude trvat dnů, jo? Třeba 6 jenom, já nevím. Na každý den mám slíbenou, nebo mám slíbený nějaký produkt a už se mi to drhá, hele, už to nemá cenu nahazovat, teď jsem to zadrhnul, už je to někde zamrzlý až moc, teď doufám, že to vytáhnu, bude to zametaný. No ale na každý den budu mít pro vás nějaký produkt, nevím, jestli mi pošlou nějaký čepice, ale to je přesně ono, vidíte to? A to je to, co jsem nechtěl. Zmrzlá šňůra. A to je v prdeli tohle. To je to, co se vám stane, když už prostě chytáte v extrémní zimě. A teď to nerozmotám, protože to nepůjde. Takže to byl poslední nához. Protože s tímhletím nahazovat už nebudu. To nevadí, ale už to ani nešlo natáhnout, ne? Jo, už to mám navitý. Takže tímhletím jsme skončili náš rybolov, protože už je taková zima, že už, hele, už tady ty vačky, jak jsou všechny úplně důr. Takže to zbalíme. U toho si můžeme ještě povídat, než dojdu zatím k autu. Tak jsem domluvil pro vás do soutěží, takže vám doporučuju sledovat. Ty králo, mrzlej úplně batoh, ne?
sledovat mě i kasu na Balatonu. A země to leze jak sloupatý deky, co? A já potřebuji to video trošku natáhnout, abyste se taky bavili u té televize. Nebo u toho počítače nebo telefonu. Jinak natáčím to na tu 360, na tu Insta 360, ale na kameru momentálně, která by měla natáčet ve 4K jako GoPro nebo něco, takže nevím, jak to vypadá, nevypadá. Je teda už hodně šero, tak doufám, že to trošku natáčí. No, aby jsem se vrátil, takže budu mít pro vás asi 6 voucherů na rok map deeprových, které jsou prochytané na celém světě zdarma. Doufám, že nějaký čepice, doufám, že nějaký nákrčníky, to nevím. To se necháme překvapit. No a tímhletím se s váma posádka Dominika Lednického loučí. Jsem si to chtěl sundat, ale nesundám to, podívám se tady do telefonu, jak to natáčím. Možná se vám ukážu takhle ještě. Dělám vám kameru, jo, tam to nebude, to bude. Ukážu vám kamery z kamery, jestli to půjde. 18 minut plus tamto 6, 24 minut, no, tak to by video nemuselo být zase tak hrozný. A takhle vlastně teď vám ukážu, to je nádhera, ta přehrada. Mám, že to je slyšet, co taky melu. No a si vám ukážu sám sebe. No takhle to pro vás natáčím, no ty, to je natáčení, chápeš to? Teďko vlastně, no teď to nenatáčím, teď vám jenom ukazu, jak vypadám ten exot. Hele, mějte se fajn, skládejte básně a mějte se. Čau.